Čus, je naši Fedejka a dneska tady mám taky menší speciálnější videjko smaky. Čus. Dneska je to speciálnější v tom, že tady máme videjko, který plánujeme už docela dost dlouho. A jde o to, že už konečně se začíná chýlit doba, kdy začneme stavět barák. Nebo teoreticky, počkej, my už jsme ho začali stavět, ale spíš jako, že už ho konečně budeme mít v ruce a budeme vám ho moc ukázat. No ale dneska to je spíš videjko o tom, jak jsme se právě konečně k tomu dokopali, nebo dostali. Spíš dostali. Jo. A byly to, jak to říct, byly to celý 3 roky k tomu, než se to zrealizovalo, což bylo pro nás hrozný. No, tom videjku vám popíšem kompletně celou naší story, jak jsme se k tomu úplně nějak dostali a co všechno jsme museli prostě udělat pro to, aby jsme měli vysněnej dům. Když budete mít potom nějaký dodateční otázky, tak však nám je napište do komentářů a třeba se pokusíme na to zodpovědět, když třeba tu odpověď budeme vědět. Ale my se o to nějak jdem vrhnout, lidi, pokud vás samozřejmě tohoto téma nějak víc zajímalo, tak hoďte like. Ale dneska vám tady ukazovat přímo barák nebudem, protože teďko v tuhletu chvíli ještě ho jako nemáme od něj klíče. Musí se dodělat kompletně hrubá stavba, což bude trvat asi týden, dva? Asi nějak tak, prostě představte si zatím první patro. Takže se ještě musí udělat druhý patro a za... Střecha. Jo, střecha a okna dveře. A my potom budeme dělat zbytek, ale to už potom uvidíte, protože zároveň z toho budeme mít někdy do budoucna i nějaký takový ty updateový videjka, kdy už třeba, hele, teď jsme dodělali tuhle tu místnost, nebo blablabla, takovýhle blbosti, že jo. Hele, nic, jdeme se o toho vrhnout a začneme tenhle ten náš příběh. Máme tady sepsaný i zároveň nějaký poznámky, abychom na nic nezapomněli, protože už to vidím, že já bych něčím začal a pak najednou bychom se dostali někam jinam a no, byl by v tom bagořinec. Takže čím začneme? A za tím, že se psala rok 2020. Počkej, to už za chvilku budou 3 roky, tevři ti. Začátek roku 2020, kdy vlastně my s Vaškem jsme ještě nebydleli spolu a chtěli vůbec. Jsme něco svýho najít jako v okolí, nejlépe baráček, ale moc to nešlo. Jakože jsme hledali docela dost a jako jsme fakt měli jako takový to... Že už jste i na prohlídce a jako ty jo, možná, že bychom do toho šli, no ale vždycky se tam našlo něco, co se nám nelíbilo. Vždycky nějaký ty chybky, které jsme řekli si, že hele, za to nám to nestojí. Nicméně, byli jsme na 3 prohlídkách domů, byli jsme vlastně na ve dvou jakoby vesnicích a pak jsme byli ve 3., který jsme už jako si říkali, že by možná opravdu jako jsme do toho šli. Byly to všechny 3 jakoby starší baráky, takže by potřebovali opravu. Docela dost velkou. No ale ten právě, do kterého by jsme šli, tak ten by potřeboval jakoby největší opravu, ale když jsme to potom jako zvážili, tak jsme si nakonec řekli, že hele, no asi to nemá moc cenu, myslím si, že by to trvalo minimálně další 2 roky, než bychom to komplet celý opravili a mohli bychom spolu bydlet fakt až za ty 2 roky. Tak jsme se nakonec rozhodli proto, že se nakonec přestěhujeme do bytu, nakonec jsme se právě přestěhovali do Milovic, což pokud si nepamatujete, tak když tak tady někde nahoře nebo tamhle, nevím, v jakém rohu vyjede karta s videjkem, kde my jsme v podstatě tam ukazovali, jaký jsme měli byt. V tom bytě teda teďko v tuto chvíli už nebydlíme, bydlíme teda samozřejmě jinde, to tady říkat zatím nebudu kde, to nebojte se, do budoucna vám řeknem, i když možná někteří už to vědějí. Je pravda, teďka trošku od toho odbočím, včera mi došel na nákup a jedna dívka se jí až tak jako podlomili kolena z toho, že ho viděla. To bylo divný. Nicméně ale tím, že jsme teda šli právě jakoby do toho pronájmu, právě do nějakého toho bytu, tak jsme se právě rozhodli, že bychom si možná spíš jako mohli koukat po něčem jiným. Takže jsme se rozhodli, že bychom se spíš koukali po nějaký parcele, kde bychom si třeba do budoucna postavili baráček, ale to bylo právě zase právě to ale, protože jsme neměli žádnou parcelu, že jo? Našli jsme některý, 2 konkrétně bych řekla, ale vždycky jako tam bylo něco, že musíte dodělat. No, tady musíte mít támhleto a támhleto, jo, takže zase strašně moc jako hodně problémů jenom s blbou parcelou. Jo, různých komplikací tam bylo. Dokonce si pamatuju, že i na jedné parcele byla nutnost, že pokud si tam chcete postavit barák, tak musí být jenom bungalov, protože v té obci žádný jiný baráky než bungalovy nejsou, tak prostě, že to tam opravdu takhle musí být. To jsem si říkal, co se jako se zbláznili, ne? Vy si koupíte parcelu a oni vám ještě budou má diktovat, že jaký baráky, komu, jaký typ baráku si tam můžete dát. No, já jsem si říkal, co to sakra je. Byla asi polovina roku 2020, kdy jsme se úplně dozvěděli, úplně šťastnou jako novinku, že moje ségra se rozhodla, že mi daruje polovinu své zahrady, kdy už vlastně ona má barák. A vlastně díky tomu se nám jakoby vlastně vyskytla, jak to říct? Šance. Šance na to si teda postavit ten baráček. No a tak začal koloběh se všema různýma blbostmama, protože my jsme ani neměli vybraný žádný barák, žádný projekt, neměli jsme nic.
Ale v podstatě, než jsme se vůbec k tomuhle tomu dostali, tak bylo půl roku trvání, jo, než se vůbec to přepsalo na mě. Bylo s tím hrozný osar, vyměřování a blablabla, smlouvy, ale naštěstí dopadlo to dobře. Už jí mám a stavím ho dokonce. Hlavně taky ty přepisy, jakože to má být, jakože to byla zahrada, tak se z toho musí zase udělat to, že to je teda parcela, takovýhle různý kraviny. Jako člověk by řekl, že to máš, má to tady co podepíše, že máš to za měsíc a ve finále on to trvalo víc jak půl roku. Jo. Bylo strašný. Jako chápu prostě, že jo, úřady mají na všechno 30 dní, přičemž třeba vám to pošlou i pozdějc a no, pak se všechno táhne další jiný blbosti. No, no, nepochopíte to. Teďka už teda přicházíme k roku 2021, kdy už máme parcelu, ale musíme vybrat typ baráku, jak chceme, aby vypadal, jestli to bude zděnej nebo dřevěnej. A jestli vůbec bychom na něj měli. A jestli bychom na něj měli a kdo nám to postaví. My jsme nejdřív chtěli, aby to samozřejmě šlo co nejrychleji. Tak jsme si říkali, hele, tak že bychom zkusili třeba dřevostavby, protože většinou dřevostavby se dělají v tom, že prostě vám rovnou tam hodí jeden celý ten tu stěnu celou komplet, nějak se to dá rovnou dohromady a máte to vyřešený. Ale pak, když jsme viděli ty částky, tak jsme si nakonec řekli, že asi dřevostavba nebude to, co zrovna chceme my. No tak jsme si koukali na všechny možný nějaký jakoby projekty od jedné dané firmy, teď nevím, jak se přesně už jmenovala, ale bylo jich tam strašně moc, ale hrozně moc se nám od nich líbily ty baráky. Tam ale zase byl problém to, že... jak to říct, chtěli docela dost velkou jistinu hned na začátek a to jsme si říkali, no to jste se zbláznili, do toho fakt nejdem. A navíc jsme si museli sami zařídit základovou desku, základovou jo, desku. To je pravda. Takže to jsme taky do toho nešli, jsme říkali, já nevím, jako to fakt teďko tady řešit nechci. No a našli jsme potom jednu úplně danou firmu, od který teďko to teda v tuhletu chvíli máme a díky bohu za to, že jsme ji našli, protože to bylo úplně totální náhodou, myslím. Uvoje náhodou, no abyste pochopili, já jsem se furt na to koukala, jak kdo, co, jak a kde. Taky. No, ne až tak jako ne, no. A pak z ničeho nic to bylo jak takhle a najednou se nám tam vyskytla prostě firma a já, hej, to by se mi líbilo a prostě i ty baráky a prostě jsem si hned načetla, co všechno dělají, jak to dělají, jak to dlouho trvá. No a vlastně hned jsme tam volali. Jo, to je pravda, já se teďko taky vzpomínám, že jsme tam hned jeli, no. A hned jsme tam přesně dojednali, jsme si schůzku a hned jsme tam snad druhý, třetí den jeli. Teda byla to cesta 2 hodiny asi cesty, jo. Ale podepsali jsme smlouvu. No a měli jsme to všechno takhle vyřešený a jednou zjičení prostě... Vlastně ani s tím, že jsme tam jeli, tak jsme ani neměli v plánu nic podepisovat, ale jakmile jsme tam prostě byli, měli jsme nějakou tu zkusku, všechno nám vysvětlili, jak to všechno funguje, tak jsme říkali, ale jdem do toho. Teďko na těla se přemýšlím, prostě taková ta klasická naše úvaha mezi mnou a Makinou. Náš život je kompletně jedna velká náhoda, jo? O tom si popovídáme někdy v budoucnu, kolik všech náhod... jako v našem životě fakt jako existuje, jako je to strašný, ale... Zatím se nám to daří, jako jo. Vždycky jsme vybrali první věc, která se nám nejvíc líbí a pak do tý jsme šli. A vždycky jsme s ní byli nejradši, nikdy jsme jako ničeho nelitovali, takže nádhera. Nicméně tady to teda byl teda polovina 2021, ne vlastně my jsme tam byli v dubnu 2021. No ale od té doby zase začal další koloběh, začalo to, že jsme museli samozřejmě vyřešit stavební povolení, nebo hypotéku, přípoj. Jo. A cokoliv. Asi co nejdíl jako trvalo, tak byla samozřejmě, bych řekla, že stavební povolení, ale to jsme naštěstí my nedělali, my jsme jenom vždycky počkrábili prostě, ale čekali jsme na to půl roku. No možná víc, vlastně v dubnu jsme to začali dělat a vlastně někdy v únoru dalšího roku teprve jsme ho získali, vlastně únoru tohle ten rok, to bylo hrozný. Bylo hrozný, ale co bylo další peklo, přípojky. Jo. Zatím stále máme jenom teda elektřinu, na to, že nám, vám řeknu, jo, přesně jak jsme říkali, že 30 minut. 30 dnů má většinou na všechno jako vyřízení, cokoliv, jako papíry, jako firma, úřady, cokoliv. Jo. Elektřinu jsme začali dělat někdy v červenci. Jo. Do týdne jsme tam měli udělanou teda takovou tu budku v podstatě, jakoby na sloupu. Pojistky nějaký to byly daný, no. A až v prosinci jsme dostali dopis, že je zhotovená. To nepochopíte. To jsme nepochopili. A teďka, když jsme vlastně zařizovali obecně až tenhle ten rok jakoby tarif a takhle, tak nám bylo řečeno, že no ale vám už to jako vypršelo už minulý rok někdy v září. V listopadu mám dojem, že? No, v listopadu. A to jsme ještě jako neměli vůbec přípojku, že jsme neměli papír od toho. Nepochopíte, vy máte smlouvu, že prostě jako byste to měli mít třeba, nevím, do 2 měsíců hotový. Oni vám to pošlou skoro za půl roku a vlastně ta lhůta byla do listopadu.
proč. Co se týče ještě toho stavebního povolení, taky proč se to tak prodloužilo, tak byl hlavně problém toho, že no, úmrtí souseda. Úmrtí souseda, tak to bylo takový peklo, protože jsme čekali, než se teda dohodnou jeho pozůstalé dvě osoby, jako čí bude ten barák. V podstatě, no jo. Teď to nemají rozhodnutý jako na 100%, ale... Díky bohu za to, že nějak to tam měli nějaký vyrovnání a v podstatě obě dvě to počkrábli, že s tím jako souhlasej, takže jsme nemuseli nic řešit. Takže jo, za toho to jsme mega rádi. A díky tomuhle tomu se to taky jako právě jakoby uspíšilo, protože kdyby jsme fakt jako čekali na nějaký další jiný vyrozumění ohledně tohohle, tak myslím si, že posavať možná asi nestavíme. To asi ne. Proto taky hlavně záviselo na tom, že v podstatě, když budeme mít stavební povolení, že to bude mít prostě podepsaný všechno, razítko daný, tak teprve od té doby ta firma začne vyrábět na to ty komponenty, protože my to máme v podstatě dělaný tím stylem, že máme právě jako celou stěnu z betonu, vylitou a je to takhle jednodušší. Takže vlastně potom firma jenom přijde, nahází tam ty patra a vlastně hned odjede. Jako je to vyřešený, vlastně během jednoho dne tam měli udělaný celý patro. Takže jo, to je fajn věc a díky tomu to teďko půjde hodně, hodně rychle. A budeme vám moc dávat prostě další update ohledně toho, jak nám to dál funguje. Ale další krok, když jsme teda dostali stavební povolení, tak už teda máme i podepsanou smlouvu, máme zhotovenou i hypotéku, teďka už jenom čekáme na to, kdy na nás přijde řada, aby mohli stavět. Což čekali jsme přes půl roku, začali jsme až tyhle ten rok, jo. V podstatě na podzim, v září asi hned, nevím, 6. 7. 8. něco takového, hned úplně zpočátku jsme začali konečně teda kopat v podstatě u nás na zahradě. Asi v tuto chvíli teda tam teďko je dělaná ta základová deska, je tam první patro úplně komplet hotový, nebo hotový, hrubá stavba, vlastně ještě no, vlastně těžko říct, já nevím, když toto videjko budu vydávat, ale když v tuhletu chvíli, tak teda ten pátek by se tam mělo dělat konečně druhý patro a potom hned další týden by se tam rovnou měla udělat během 2 dnů střecha, což je úplně totálně šílený, jak to jde rychle, jak to mají prostě jakhle nasmouvaný, najednaný. No a potom další týden už jen vok na dveře a měli bychom to už konečně přebírat, tak já doufám, že to fakt takhle rychle půjde a rovnou se do toho budeme moci vrhnout. Takže určitě do budoucna můžete očekávat vlastně jedno takový speciální videjko, kdy naše dvě holky, Mia se Zoinkou, poprvé vcházejí do našeho nového hrubého baráku a vlastně potom samozřejmě můžete očekávat, že určitě do budoucna vám budeme ukazovat, jak, co jsme tam v podstatě novýho udělali, třeba nevím, hele, v tuto chvíli už máme konečně stěny všechny s podlahou, nebo třeba nevím, už tam máme kuchyň a takovýhle věci, takže určitě můžete očekávat takovýhle updaty, třeba nevím, možná jednou do měsíce, pokud to samozřejmě půjde, těžko říct. A samozřejmě potom do budoucna můžete očekávat i pomalý, ale jistý stěhování, takže to taky asi bych třeba chtěl natáčet, že třeba hele, teď berem všechny věci z ložnice a jdem je tam přehodit a nebo takovýhle, nebo teďko si zařizujem třeba studio, nebo zařizujem Makita tam studio, no všechno prostě takovýhle to zařizování, myslím si, že to bude celkem sranda. Takže napište do komentářů, pokud by vás něco zajímalo ještě ohledně tohoto tématu, napište nám to tam, třeba do budoucna bychom natočili ještě nějaký další takovýhle updateový videjko, třeba s nějakýma dalšíma informacema, ale zatím teďko jde všechno tak, jak by mělo. A díky bohu za to. Snad nebudou žádný problémy. Počkej, jak se má zaťukat. Ne, fakt doufáme, že teďko žádný už problémy nebudou, že všechno půjde tak, jak by mělo. Vlastně už to máme najednaný, že jakoby voda a takhle už by mělo všechno teďko začít od prosince. Díky bohu to nemusíme dělat my. Já už bych viděl, jak bych tam dával trubky, tak by to dopadlo fakt špatně. Řekla bych, že bychom byli za chvíli vytopeni. Jo. Nic, ale tak či tak, tady toto díl asi dneska ukončíme. Doufám, že jste si takovýhle informativní videjko užili, kde jsme vám vlastně řekli úplnou takovouhle jako novinku, i když vlastně teoreticky říkáme vám o tom furt neustále, že jako stavíme, nebo snažíme se za chvilku postavit něco. A jo, za pár dnů třeba uvidíte už konečně videjko, jak to u nás vevnitř vypadá, a nebo bude vypadat, co kde a jak všechno bude a podobně. Takže zatím se mějte a uvidíme se, když tak někdy příště u nějakého dalšího pokračování na tohleto téma. Tak zatím čus. Čus.